to ve 3 letech, začínal jsem Mariánských Lázních a přivedl mě k tomu tátě. No, dřív jsem hrával beka a vlastně jsem šel do Varu, tak jsem se stal útočníkem. Tak jako kapitán jsem měl víc lidský tým. A když jsem postoupil do čtvrtfinále playoff. Asi Kuba Ptáček. Vyhrám. Všechno. Dave. Washington Capitol. Václav Skubrán. Tak dokážu se naštvat hodně a jsem obětavý. Chodím tam samozřejmě. Dobrý. Tak nějak všechno. Takovou, jakou mám. Zůstanu u hokeje a budu hrát hokeje.